jsem pohádka. Kdo se mnou půjde, povedu jej do modrých krajů báje. Zde těchto odřimých štítů, po starých cestách, mechem porostlých a listím dávných jeseních zavátých, se stoupím dolů, tam sloné nivy slovenského lidu. Znám tůně jeho duše a pradávné jeho sny v mém nitru žijou. Vždyť stála jsem u jeho kolébky. Závojem černým, obestírán, děje věků, zapadlých do mlžin paměti. Však ty dávné lidské touhy křídla svoje rozpínají a lidská něha plá a lidské slzy tekou a vroucí věčně lidská srdce bijou. Tu vášnivě, tu snivě, pod krytem jeho volně vlající. Tak tedy vzhůru, po starých cestách, učícími lesy, u mořských ok, vás v tichou slovač povedu. Ta slovač, kterou uvidíte, turánské jařmo ještě nenese a nezná ještě žal, jenž nyní letuš tisíc proráží nebesa. Tak bez proměny, jak její věčné hory v blankyt strmí. Mračno těžkých osudů stín ještě nevrhá na slunné stráně, kde tráva větrem vlní se a jasné vody tryskají. Však nesvár, přecuž svůj zhoubu koná. Dvě knížata se v zášti potýkaly, než zrozen Radus byl a Mahulena. O jejich strastech dnes vám povím vše. Jsem pohádka a rodná sestra o něch, jež Ganga kojo. I těch, kde nejjasnější hvězdy hoří. I těch, co v skandinávských divočinách půlnoční rudé slunce znali. I těch, co v řeckých hájích vedle dávných mořích bílých chrámech z mramoru, jak vlaštovice hnízdily. Jsem pohádka. Kdo za mnou chodí, vidí dávné sudic předivo. A dnes, co uzdří, to prosté je, jako srdce mého lidu. To prosté, no, jako chatky pod zelenými gruněmi. Je chatka mého lidu prostá věru. Však zlatý věnec tam leží pod Prahem. Čar je to jeho vroucí básnivosti. Tak tedy pojďte a poslyšte tu píseň dámých časů. Před námi lesní mětina, náš příběh právě začíná. Zde posléze jsem vyšel na den boží. Už stálo se mi, že somraku těch stromů ani konec nebude. Kam jsem to asi zabloudil? A bloudím marně. Marně volám do všech úhlů světa. Kralovici Radúze! Radúze! Kralovici! Jen ozvěna se posmívá a bujný vítr odertů Sovamirve by do prázdna je zahazoval. O, neblahý! Co jsem to učinil? Je to šálení to běsa? Nebo opravdu jeho hlas? Ta krev je horká, co mi tryskla v tvář. O můj kralovici, o Radúze můj, tak jsem tě tedy našel. Konečně. Kde jsi mi krev? Kde jsem? Co děje se? Je ráno. Slunce vzlétlo opět. Zlatý pták. Radujde, jsi to v skutku ty? Jsem to já, ano, drahá duše moje. Vítej tedy, vítej, a jak jsi mě našel? A proč jsi mě hledal? Jak jsem tě našel? Pouhou náhodou. A kdo ví? A snad vidíš, že moje srdce toužící, nebo snad bludička, sudička dobrá, která tobě přeje? Já mlčel, ale tušil jsem, na kterou stranu ses asi vydal. Což nevídal jsem tě tak často, hledět v zadumání k těm horám nejvyšším, když stále hrozí Maguře. Ale co lákalo tě v tu nebezpečnou dál? Co v dál nás vůbec láká? To, co v ní pro nás neznáme. Je pravda. Vábila mě použdy, tajuplnost těchto lesů jež
Věčně vidím černatice nad obzorem. Vábili mě poždy vysoké ty horské štíty, jež každé ráno do zlatá, do růžova mladá zora zlíbá. Ty zkazky chtěl bych znát, co jim vypravuje oblaka. A oblakům a ptákům záviděl jsem vždycky, že zírat mohou volně z nebes na dno dolin hlubokých v tom neznámém kraji. To bylo v dobách dětských, chápu, ale teď víš, že zde ani jinde nic jiného než doma neuvidíš. Tak moudrý posutej jsem, příteli. Sám máš trochu viny, že nejsem moudřejší. Kdo vyprávil mi o slunci, že má svůj domov někde v matce? Kdo líčil mi ty černé lesy tajuplné, jež kolem světlé loukyně mě stojí, na niž se cpití oblakový slunce dům? Chceš říct, že jsi vyšel do hor, abys našel oblakový zámek slunce? To netvrdím, ale co bys tomu řekl, příteli, kdybych ti svěřil, že jsem jej našel? Uprostřed černých lesů jsem jej dnes noci viděl. Tu louku viděl jsem a zámek sám. A tři z těch panen stáli před domem. To zdálo se ti u té studánky zde, kde jsi spal? O žádném snu ti to radově nemluvím. Však ale slyš, jak jsem přišel sem. V ten den, když z domova jsem zmizel, vyšel jsem si na lov. Ne na žádnou dalekou horám výpravu. Bloudil jsem lesem a tu zahlédl jsem jelena. Bílého, jak padlý sníh. Zdál se mi krotký, neprchal přede mnou zdaleka. I blížil jsem se mu a to divu krásné zvíře, jako by si hráti chtělo. Vábilo mě, ale lákalo a už ty zase jen hloub do lesa prchalo. Když potom unaven jsem klesl do mechu, stál jen opodál a díval se na mě jako v posměchu. A tak to šlo až v noci na dnešek. Toť podivné, zdá se mi, jako by nějaký lesní bestě také škádlil. Ale co stalo se jednou si na dnešek? Ach, stalo se, že jsem jej dohonil. Ach, že rozloben tím marným horem stal se před otrokem své slepé vášnivosti. Když chytil jsem jej radovide za paro, to razil jsem mu meč svůj do boku. Krev jeho horká stříkala mi ve tvář a na ruce. Slzy padaly mu z očí. Klesl a vzdychl jako člověk. Srdce se mně sevřelo a bylo mě jak po vraždě. Nesnesl jsem ten vyčítavý pohled skomírajícího zvířete. Zahodil jsem zbraň a utíkal jak hříchem štván. Jsi příliš lítostivý. A vždycky jsi tak byl. A vždycky jsi miloval až příliš zvířata. To jsou naši bratři. Jsem též jejich matka, jako naše. Však ale slyš, co bylo dál. Dál prchal jsem. Nevím, jak dlouho to trvalo. Ale pojednou řídl les a já z jeho kraje viděl na louce plné květů velký bílý dům. Byl lunou ozářen a zdál se jako oblak. Tři pany bílé oděné stály mezi květy na louce. Dvě z nich zpívali a hladili každá bílého jelena. Takového, jako byl ten, jež jsem byl zabil před chvílí. Ta třetí stála opodál. Byla smutná a hleděla k měsíci. Tu radovide jsem viděl, co jsem to zlého spáchal. To zajisté byl jelen její, jež tam v krvi ležel ve hvozdu. A byla smutná mojí vinou. A šel si blíž? Kde bych byl, srdce vzal jí hledě do tváře. Ne, dál prchal jsem a hledal vodu, abych smil tu krev z rukou, jak oheň pálila. Zde konečně jsem našel studánku. A kodl jsem se v trávu, chtěl jsem spát, ale měsíc na mě hleděl a mě bylo, jako bych viděl její, té dívky. Bledou tvář, dívati se na mne. No posléze přece usnul jsem nepokojným snem. Ty jsi dítě, a já pošetil jak dítě též. Poslouchám a poslouchám a zapomínám a ji tě k úspěchu pobádal. Mám velkou obavu, že stojíme na půdě krále Stojmíra. To je pravděpodobné, že v Tatranské jsme oblasti. Olbřímé štíty hor jsou blízko tak. A jak pyšné čelo znášejí. A orly všude krouží nad námi. Pravda, pravda, ale teď pojď. Myslím, že tudy jdeš naše hranice. Nikam nepůjdu, kdyby se Tatranští dozvěděli, že jsem moc utíkal. Později potomci by ještě potupné písně o mě zpívali. Ale oni se nikdy nedozvědí. Čeho? Že jsem utíkal? No, zajisté, že ne, neučiním tak. Tím vědomím bych se věčně zardíval. No,
Vydáš se raději kruté ruce nepřátel? No ale proč je král Stojmír tak urputný protivníkem mé válce? Protože byli kdysi tak dobří přátelé, že byli si jak rodní bratři. Ale ta nenávist je vždycky nejhorší, co zaujímá místo lásky dřívější. Avšak nyní pojď. Proč spěcháš tak? Zde miluje. A tak říkáš, že jsi byli někdy jako bratři? Šli do světa, co dobří bohatíři. Tam někde za horama byl starý hrad. Tam dívku uzřeli a oba spláli strastnou láskou. Ona zvolila tvého otce. Teď víš vše. To muselo být bolestné. Mluvil jsem o tvé matce. Pro krále Stojmíra, tak tedy zůstal sám jen se svou nenávistí. Sám nezůstal jen se svou nenávistí, neboť pojal ženu z rodu knížecího, ale zlou. A nedala mu nikdy zapomenout. Žárlivá rozmíchávala stále jeho záští proti tvému otci, proti tvé matce, proti nám všem. Věř, kdyby si do rukou přišel, že by tě zabili. A proto pojď. No už tedy. Však co to? Jedna je za váhem, druhá za Dunajem, a třetí proudí, tlačí za Šuhajem. Co ta si šmeč, Radovide? Ten není nebezpečný. Tak zdá se, věru. Přibyli sestry. Jste zdraví? No zdrav, buď příteli. Jsi veselý a zpíváš jako skřivan v tom zlaté mitře. Váš kroj je jiný. Jste tedy cizinci. Buďte zdraví, hosté. Jsme cizí, pravda. Zabloudili jsme v těch lesích. Kdo vládne tomuhle tomu kraji? Ty povíš nám? No, kdo jiný by zde vládl než náš pan král? Pan král? A který? No král Stojmír, jak se sluší. Slyšel jsi? Pospěš. Daleko je to na hranici. To myslíš do Magury? Tam je blízko. A kterým směrem půjdeme, kdybychom chtěli jít tam? No. Tu horu, abyste měli pořád po pravici a slunce v zádech. Dobře, tvůj pokyn platí až pevno Magury. Ale pověs mi, příteli, komu patří ten velký bílý zámek tam za kopcem, kde černý les končí na světlé louce? No, komu by patřil jinému než našemu panu králi? Přebývá tam, když stromy kvetou. Mají tam plno v krásné zahradě. Když stromy kvetou? Ale to je teď? To najdeme ho dnes jistě v zámku, půjdeme tam. No to najdete. Runu, jeho ženu a jeho tři dcery. Tři jeho dcery? Jsou tedy tři? Jsou krásné a ty je znáš? No, jak bych je neznal. A krásné jsou jak hvězdy, to mi věř. A jedna z nich, ta je dobrá jako matka země, co nám chleba dává. Má krásné vlasy. A když se usměje, jako když jí růže v ústech kvetou, a když zapláče, tak jako když se jí perly z očí sypají, a kam se postaví, snad i zlatá tráva roste. Tak aspoň moje žena říkala. Ty viděl jsi tedy plakat i usmívat se? No, jak tebe vidím, krásný Šuhaj, tak zblízka se mi viděl. Tenkrát, když naše dítě stonalo a ona vešla v naší chatku, tak zblízka se mi viděl plakat. A viděl jsem ji zase se usmívat, jako když denička na nebi vzejde, když naše dítě se uzdravilo a ona je zpívajíc chovala. Ach, ta je krásná. Krásnější než měsíc. To uvidíš, jestli ji zahlédneš. Já jsem se jenom zapovídal, teď musím domů, ženě k synkovi. Počkej, ty jsi dobrý člověk. A mnoho potěšil jsi řečí svou. Čím se živíš? No, dříví rubám v lese a políčko též mám. A kolik asi denně vyděláš? A to, pane, dost. 3 celé groše. To ti stačí, by ses uživil? 3 groše denně utrácet? Ne, 1. Vracím, 2. půjčuji a ten 3. živí mě. Počkej, jak to myslíš? Nerozumím dobře. No, pane, to je tak. Starého otce mám, ten vychoval mne. Tomu vracím nyní. Pak mám své děcko, svého chlapce, toho mám na světě nejradši. A tomu nyní půjčuj. Až já budu stár a sláv, tak on bude vracet mě jako
nyní vracím svému otci já. No a z groše třetího z toho my žijeme. Hmm. Tak. Jsi bohumilý člověk. Kde mám si peníze? Ten dej svému otci, ten pro sebe si dej a ten dej svému synovi. To svítí, pane, jsem jako oslněn, až zapomněl jsem říci děkuji. To je jako slunce, to je jako zlato. To je zlato. Je to zlato. Ne, ty jsi boháč, pane. A to mi to zlato jen tak dáváš? Doopravdy? Doopravdy. To je jako ve snu. A na těch mincích ta hlava, to je jako obraz králův. Má korunu na hlavě. Toť obraz mého otce. A nyní, pojď mi zrát, příteli. Obraz mého otce, řekl. No to znamená, že jeho otec je král a on je králevic. No, to se mě to dříví ani nechce. Brát bych lehčí nohy měl a dříve doma byl, to bude divení a radosti. Avšak pozor, zde král Stojmíry a jeho družina. Nesmím už úcty vkročit do cesty, zůstanu radši zde. To neslychané, tak blízko domu zabít jelena. A to z těch tří, jež byli, zasvěceně unesou. Na níž celé naše jezdívají. To považ, králi, že to každý přece ví. Byl tady zde zlý úmysl. Nás urážeti, nám se rouhati. Já v tom vidím spouru. Meče si jednou bez chybino. Tu je, jak vidíš. Je to cizí meč. To není zdejší práce. A pravý zahozen, že ležel na zemi? Tři kroky. Od kaluše krve, v které jelen skonal. Jaká to záhada! Jinu, však zdaleko ten zločinec být nemůže, když jak mi pravíš, rána zvířata ještě čerstvá. Tu stojí člověk! Snad to on? Kdo jsi? Co hledáš tu? Jdu domů, pane, byl jsem na dříví a teď je nesu ženě. A když šel jsi do lesa? Hned usvítem, paní. A nikoho jsi tam neviděl? Nikoho neslyšel? Jen laňky jsem viděl, jak u potoka pili. A ptáky slyšel jsem, jak zpívali, aby přivítali den. Jsi blouči směrý tak? Neviděl jsi celé ráno člověka? Na to se tebe ptám, ty. V lese ne, avšak před chvílí jsem viděl šuhaje. Tak dobrý byl, jak krásný. To byl on? Ten zlosin? Ne, tím nebyl zajisté. Ať matka země a slunce jej obdaří. Přidal mi peníze. Jsou ze zlata. Lekal jsem se toho lesku a bohatství, že bych byl málem z nohou spadl. Nikdy jsem nic takového neviděl. A kterým směrem šel? Tam zmizel mi z očí. Ale mám po něm památku. Na těch penězích je obraz jeho otce. Sám mi to řekl. Pojď mi blíže, nebo klasuj. S radostí, pane králi. Peníz krále Magurského, runo, hleď! Syn jeho zde, krev a pomsta. O, za ním. Po... Cibino! Je náš. Kdo zde může? Kruhem obejdeme les? Je náš! Pojď, I kdyby jsi chytrý byl jak tak a okřídlený, nám neujdeš, magurský králevici, a těžkou naši ruku cítíš. Přeběda mě, co jsem to učinil, o radosti moje mnohomluvná. Ty davaterou zradu měla s pod jazykem, teď mě to zlato pálí v dlani. Pryč ode mě proradné peníze! Aby mi neštěstí vešlo pod mou střechu! Ne,
jaká a měkká. Zde dobře bude provádět ti hry. Těch věnců jsme se dost už napletli. A zde ta naznačená studánka, kde měli jsme se sejít s otcem a matkou. To divné, že ještě nepřišli, vždy cestou kratší. Ach, nestarej se, ty staré lesy nejsou tak hluboké, aby v nich zabloudili. Však přijdou ještě včas. Už buďme veselí. Co ty tak mahulenou stranou stojíš? Zdá se ti snad o něčem, co nebylo a není? Co nikdy nebylo a nikdy nebude? O princi snad letícím na stříbrném koni oblaky? Proč se mi posmíváte? Což jsem vám ublížila? Jsme zlé, viď? Že jsme zlé, jako stryby. Já nikdy neřekla, že jste zlé. Tvé pohledy nám však stále vyčítají. Mé srdce o tom neví, však netrapte mne, sestry zlé. Já smutná jsem. Můj jelen mi zběhl do lesu. To zvíře bylo tak rozumné a přítulné. A přecně opustilo. Můj bože, to zvíře mě tolik krádo nemělo. Pojď, směšné, plakat pro tak malou příčinu. Až chytnou jelena, nuž dej ho zmestati. To raději bych ty rány snášela sama. Nuž tedy plač, anebo neplač, jak je ti libo. My však dáme se do hry. Co bychom tak hráli, mahuleno, pověz. Obavěno nevím, snad vítání ptáku je, chcete-li. Na labutě a pávy, to je veselé, tu můžeme se honit až do syta. Na labutě a pávy, ano. Letěli labutě, letěli přes náš sad, pávy a pávice, chtěli si s nimi hrát. Pávy a pávice, chtěli si s nimi hrát, my bílé labutě do dály letíte, je bílé oblačky, po nebi plujete, jsou bílé oblačky. Těsně pouta stahujte, kdyby krev spod betů vytryskla. Nemrazí v duši, co to znamená? Nerad přeruší vaši hru. Vy údivně na nás hledíte. Dítě do slavy je pro nás dnes den. Ten jino, jehož poutech vidíte, je magurského krále syn. Můj tedy i váš nepřítel. A víte, co ten zlosen učinil? Své bujnosti zabil zasvěceného jelena. O něm jsme si mysleli, že zaběhl do lesu a posud tam ploudí. Můj bože, proč jsou lidská srdce a ty lidé tak krutí? Přiznej se, že jsi ten čin dokonal, je to tvůj meč? Je to můj meč, však kdybych jej byl dřív a když jste mě přepadli, draze bych prodal svůj život vám. A že jsem to uhezíře usmrtil, za to hřích počítám si sám. Však nevěděl jsem, že je váš a že je zasvěcen. Věř, budeš pěkat za ten hřích. Však větší hřích tvoj je ten, že jsi synem královny Nioly. Ty mlčíš? Chceš to tedy zapírat? Chyť. Uvěřím ti, že nejsi synem královny Nioly, když ji bez odkladu propleješ. Ty zhrozná ženo, jsem příliš hrd na jméno svého otce, než abych jen na chvíli jej zapíral. Jsem Radus Kralevíc. Ha, ty bloude odvážný, co zhledal zde? Jsi špek? Přišel jsi nenávisti? Přiznej se! Co kloudiv? Přišel jsem jen mimo děk. O velké nenávisti vůči vám mnoho nevím. Vždy slýchal jsem, že nepřáteli jsme my Magulčané a i Tatranští, ale v srdci zář jsem nikdy necítil. Nech sladkých slov! Tu a smířil jste vynucena tvým neštěstím! Je pravda. Spoutanému hrdost sluší jen. Tvou hrdost skrotím, brzy uvidíš a poznáš muka. Nach tvého roucha je jak krve prout, v něm pluješ tváři plnou zášti a oči tvoje jsou jak z ocelí. Opravdu příliš nemluv nahlas,
si zbudíš ve mně chuť, bych závoj svůj v tvé smočila a poslala po tvé matce jako dar. O, matko moje ubohá! Chce se ti plakat, sketo? Ty nejsi žena, ať tvá postava to až tomu nasvědčují. Ty svlčice! O, králi, stoj mi, jsi muž? Proč trpíš pohanění svého zajatce? Ty háre rozluno! Pověz mi Radůdze, kde je ten muž zde s tebou? Jsem starý jeho sluha Radojt. Jeho mě zap, jeho pust. Nesmírný výkup ti můj král vyplatí. To je jenom jsem slyšel chtěl, ne radu tvou. Pustím tě, bys dones do Magury zvěst o smutném královicového sudu. O výkupu ani nemluv, snad později se mi zachce krve toho jinucha. Tak mluvíš jako král a muž, snad měl někam kopčit o tohoto otroka? Kdo otrokem zde? Pověz, královno. Ty? Ty? Neboť uvrhnu tě v pouta železná a umořím tě prací nejtěžší. O, jako vlk se budeš rváti se svým řetězem a zoufale, zoufale ryzat zuby. Ty smě, že ruce moje spoutány před svatým sluncem aspoň úctu měj, před oblakem plujícím ty nad hlavou, když nemáš úctu k vlastní koruně. Bezvědčenství! Ty mluvit smíš? Buď prokleta! O nebe, slunce, větry dující, jste svědky našich neslýchaných křiv. Pak běda mě Radovide, že trpíš mou vinou. A ví, co kolem stojíte, což nikdo z vás nezná slitování? Co na mě hledíš? Mám snad plakatí a prosití, aby tě pustili? Mně, Věru, zdá se, že jsi blíž pláči, než bývám já, i když mi nejhůře je. Proč nezůstal jsi doma, smutný hrdino? Jdeš přes lici? Jsi krásná, ale krutá. Mně tebe lítuje, že srdce tvoje je tak kamenné. Pro Radovida o slitování prosím, ne pro sebe. Chceš zdát se statečný? Proč tedy když těžce dýcháš, tak to nesvědčí o klidu chrabrosti? Žízní, víš? Proto těžce dýchám. Ho, svou žízeň ukoj svými slzami. Dost nyní posměchu, Sibino, po tvou stráží Radovida ponechám. Radovida veďte a puste ho na samé hranici, by dones domů svoji novinu. A zajatce veďte a uvrněte ho co nejhloub. Kdo je, že to je staré, jež v temném lese pod skálou se nachází a zakletou se nazývá. Tam do tmy uvrněte ho. O Radůze, o můj královici, že tak s tebou se loučím. Běž, Radovide, běž a netruď srdce moje náskem svým. Chceš, aby pohnutí mé nohy zbouzelo posměch? Mé macenci, o Radovide. Nic slova víc, já vím, co chceš říct. Plíbio, pojď můj rozkaz přísně. Pojďte mě. Pojďte se mnou. Ty, pane, doposud mlčela jsi a nerouhala jsi se mému neštěstí. Teď mi nahradíš, co jsi zmeškala? Ty žízníš? Proč se ptáš? O, pij. Já nemohu. Měrty se pijou jako srdce moje nad tvojí dobrotou. Já jako mlhou viděl tě, jak stála jsi opodála. Strachy jsem zmíral, že budeš taky zlá, jak byli oni dvě. O, vysměj se mi. Radůza, smát se, když já pláču. Proč pláčeš? Protože nemohu více plakati. O, nikdy rosa světější z nebe nepadala, než ta, co padá z blanky do tvých očí. Kdo jsi? Já jsem Mavulana. Král je můj otec. O, neměj ho příliš nenávisti. Mauleno! Můžeš-li? O, hlas mačin. Netrap se příliš, duše moje. Pojď, pane. Musím splnit, co mě můj pán kázal. Ač nerad, věř.
Nahory, doly, nivy i jezera. Ty posvětluješ lesy hluboké, hrady strmící a mohyly vysoké. Na všechno liješ libost svou, nás osvětluješ, svou krásu na nás lí. Svou lepost na nás lí a milostnost. Ať skveteme jak luzný červánek. Než záříme jak zora tvoje zlatosnavá radostná. Dej krásu nám, ó slunce, vyslyš nás. Teď záříme jak obraz náš teď z této modré vody, které prosvětlují modré paprsky tvoje, ó slunce. Dej špitnou krásu nám, ó slunce jasné. Ty, Mahuleno, proč stojíš a slunce nevzýváš? Vyzývám slunce, ty jasná záře nebes. Posvěť mě a dej mi dobrotu svou. Vyslyš mě. Je krátká tvoje modlitba. Zastojíš nehnutě, hlavu věšíš, ruce visí po boku. Ty o krásu neprosíš. K čemu? Jak tupá otázka. Dnes přijede sem charvecký královic. Už přijel jeho posly. Bohatý bude u nás na zámku. Což nechceš se k tomu bohatýrovi zalíbit? Je mladý, krásný a mladou ženu sobě hledá. Je hrdá, Mahulena. Myslí as, že krásná na zbyt je a přitom nevidí, že bledá je jak měsíčková má, co v šeré jizbě předou. Na tvoji krásu věru nežehrám. A není vůbec strach, že by tebe královici vyvolil. Podživo, květů si natrhejme, pokud rosa třpití se, to voní nejsilněji. Ach, ty vlasy na hlavě! Och, jaká tíž! Je pravda, co mi řekli, že bledá jsem. Och, jak mi teskno. Co dříve bylo? Bylo dříve vůbec něco? Než jej přivedli? O ano, ano. Tenkrát stromy kvetly, než jej zajali. A teď? Teď jsou již odkvetlé. Je tomu tedy dávno už. Co bylo asi dříve? Ano, ano. Už si vzpomínám. Zpívala jsem své staré, krásné písně. Můj Bože, kde jsou ty písně? Těch 12 těch panen zrodilo se tiše. Sedli si na javor bílé holubice. Bílé holubice pravili, kdo hoře by prozradil naše. Nechť oněmí, nechť oněmí. Cítím, jak mi srdce tiše, tiše bije, na radu zemyslím, i když vzdálený je, i když vzdálený je. Je to tak? Či snad ne? O radě chtěla bych na tom světě nebýt. Ach, nebýt! Pano, pano Mahuleno, to rve mi srdce, když tě tak tiše plakat vidím. To jsi, buď vítán. A co děcko, zdrávo? Ne, neusmívej se slzami, to bolí snad ještě více. Já vím, co trápí tě. O, vratko, vratko, kdo ti to pověděl? O, nelekej se, kdo by mi tvé hoře prozradil, ať oněmí. To všechno bylo v tvé písni. Smím mluvit, smím? O, mluv, vratko, mluv. O Radiusovi bych s tebou rád promluvil. O
O, Vratko, Vratko, kam jej odvedli? V té věži už není. Je živ? Je zdrav? Znáš ty nedostupné vrchole tam za lesem? Tam někde Radus koupí. Však stezky jsou strmé a skryté. O, lajky moje ukázaly mi ty stezky. A noha moje zná je bezpečně a jistě, jak orla jeho sivá křídla. Kde tedy je? Kde dýš? Trpí Radus? To nevím. To nemohu napevno tvrdit. Ty trýzníš mě. Dřív podáváš mi naděje. A pak mi je zas bereš. Kdyby si jen trpělivě slyšet chtěla, já nedovedu mluvit obratně. Mně se slova v ústech jaksi jenom převalují, málo mluví vám, já spíše vyzdám lese z ptáky. Ale když ještě ty tvoje smutné oči vidím, už nevím, cože říkám. O, mluv tedy, mluv. Já budu tiše naslouchat. Mluv. V jednu tomu, co můj starý otec byl v lese, tu zasekl mnoho kroků, ač je star a sláv. Má dobrý sluch a dobrý zrak. Šli kolem něho blízko ti muži, co vedli královice spoutané. A jeden z nich nesl těžký řetěz. A runá královna hlála mlčícímu Raduzovi, že za ten řetěz bude přikován ke skalnatému štítu hory, který šní až do samých nebes. Ach, každé tvé slovo jako hrot mi vyniká do srdce. Když raději už by nebyl v té věži. Raději ano. Byl by věčně potmě, jak ten slepec. Však nebyl opuštěn jak nyní, pano. Já sám jsem se mnohdy nocí snažil mu slova útěchy volat v té věži k tmu. A vím, že ještě jiná tvář, jasnější než slunce, se k oknu jeho vězení tiskla. A sám mi řekl, že tři vlasy z hlavy mu prý na světě nejdražší se zachytili na mříži jeho okna a že mu svítili jasný než měsíc do toho šera, té jámy žalářní. Tak pravil? Tak? Tak, teď o tom zpíval, ta jeho píseň se nesla z hlouby a tichou nocí se nesla jako list, který vítr nese. Ubohý Radus, plavý kralevic, tmu přetrpěl, ale teď trpí jiná muka. Tvůj otec viděl? Viděl, pravíš? Viděl směr, kudy ho vedli, ale nevím přesně kam. Ale to ještě vím, že kolem boku mu dali řetěz železný a ten přikovali ke skále. A že žádný meč a žádné kladivo a žádný pilník se toho železa nedotkne. A že ten řetěz je klíčem uzavřen. To vše mlčícímu Raduzovi hlásala vítězoslavně tvá matka Runa po cestě. A můj otec slyšel to. O, běda, běda, přikován jak vlk a snáší znovy chlad a déšť. Snad usmrtí jej blesk, snad divé šelmy rozsápou. Ach, můj bože, proč jsou lidská srdce tak skamené? Ale jsou ještě jiná, jako to tvoje, a v tom je spása všech. O, mluv, jak spasím jej, kudy vedli jej? K východu, tam, kde ční hory nejvýše, ale to ještě není všechno, co ti mohu říci. O, mluv tedy, mluv. Mám děcko, to víš, Mahuleno. Mám to chlapče na světě nejraději. A ten můj synek, kůzle má, takové milé zvířátko, jak umí skotačit, že by se líbala. A někdy se zdá, že se usmívá, to mi věř. O, Vratko, prosím, o to mi nyní nevypravuje. O Raduzovi mi smíš něco říci. O čem jiném bych ti vypravoval, nežli o něm. Druhý den, co vedli kralovice letem spoutaného, přišel jsem večer domů a můj synek hořce plakal. To kůzle se mu ztratilo a žena říkala, že je snad sežral vlk. A najednou se synek ještě více rozplakal, tak já jsem se musel vydat to kůzle hledat. Ač byla noc a úplná tma, hustá tma. A znáš tu nedostupnou propast tam blízko zámku v lese? Tam, kde ta divá černá voda dole hučí? Tam padlo a dosučilo a já jsem se jel sestupovat dolů, do propasti. Och, ty trýzníš mě, proč mi o tomhle vypravuješ? Však poslouchej, už jsem byl skoro dole a i to kůzle už jsem měl. A najednou, nade mnou se ozvaly kroky. Já polekán jsem zhlédl nahoru a
Spatřil jsem strašlivou tvář. Měsíc tak na ní jasně svítil, byla mi známa. Byla to tvář Runy královny. A najednou se její ústa otevřela a z nich vylítlo tak strašné zaklínání, tak černá modlitba. Chceš je slyšet? Ne, nechci, mě je úzko, nechci. A pak ještě pravila, jak nikdo víc mu tento řetěz z těla nesejme, tak tento klíč už nikdy nikdo nenajde. To o něm mluvila? A hodila ten klíč do propasti a on padl k nohám mým. Pano, ty jsi bledá jako měsíc, ty jsi dobrá jako matka země. Hle, zde je ten klíč. Poklade, poklade, ty mi na světě nejdražší. Já pevně k srdci tisknu tě, až hruď mou vejdeš. Nikdo už víc mi tebe nevyrve, leň by se mnou vyrval moje srdce zároveň. Pano, zpamatuj se, když tě tu již já neutrápil, má tě radost zabít. Vratko, zde ten klíč. Mám závrat. Vratko, kolena ti obývá. Ty zničuješ mě, pano, vstaň. Já jenom očinil jsem, co jsem nevědomky spáchal, tak pomohl jsem Raduze spasit. Však oni sami mě sem zavolali, bych pomohl zde tolik hostí, mnoho práce, abych květy nařezal. Proto jsem s tebou mohl promluvit. Buď rozvážná a snaž se vypátrat, kam vedli jej. Ach ano, já budu jak ten pták, co z klece vyvázal. Ty budeš bratr můj a já budu sestrou tobě. Pano, nemluv. Však nutno odejít, než někdo přijde. Ty odcházet. Tak s Bohem, ty duše moje milá. Kam skryl se s tím drahým pokladem? Však skrývat se nesmím. Musím s nimi pátrati. Za štěstí mi není zrádně psáno na čele. Štěstí moje. Radus. Já spasím jej. Tam prchá, viděla nás a zdaleka vyhýbá se nám. Ty příliš tvrdá si a přísná, ženo. A mahlou mě křivdíš, věř? To dítě nemohla jsem nikdy milovat i vpravdě. To proto snad, že její porod stál ti téměř život. Její rodic, ztratila jsem krásu svou i mladost. Však dítě takové, říká se, matky nejvíc milují. V tom není tedy příčina. Však zdálo se mi, že když nosila jsem ještě v luně, že nosím zármutek svůj budoucí, čekala jsem na ten nový život se strachem jakýmsi, že vyjde na světlo, co někdy proklínati budu. Neruno, mýlíš se. Ty čekala si syna a proto nelítala si Maholenu radostně. Ne, buď jak buď, ale pravím, že není. Maholena, moje dítě, jako živa nebo prija, nemá moji krev, což viděl si ji někdy vzdorem planout, když ji sestry trýznily. No je pokorná a tichá. Jen domluv, jako ta o ní si snil celý život a kterou smiloval před sňatkem naším. Runo, co to mluvíš? Jen to, co je mi jasné. Však nechme toho. Já pravím ti, že varoval mě sen. Mně zdálo se, že tiskla jsem k srdci dítě, tiché, s tak pokornýma očima, jak má jen Maholena. Však zbudila jsem se v hrůze a s výkřikem neď ušklo mě to dítě, jako had, tak hluboce do srdce, ještě mráz mi tělem jde. To zlý byl sen, ale proč vykládáš je zrovna tak, že právě Maholena má tím hadem býti? Což nevidíš, jak smutná je? Což nevidíš, jak někdy bez příčiny zardívá se? A ty její vzdechy, hluboké, dlouhé a tiché, od které doby, že všechno pozorují? Od doby, co je královic, radost v naší zemi. A když ti ještě pravím, že mnohdy zvěděla jsem, že v noci vykradla se z domu jako matoha. Běžela tam do temna lesu, kde Radus
já mě ležel, to ti nestačí? Pro sebe si tě nestřežila. Však není radost, když se vyvěží. Je o něj postaráno. Má láska uslala mu lože tvrdé dosti. Ta skála silná je jak moje vůle. Ta nepovolí. A železo, železo, jež jej drží, je silné jako osud. Nedarmo svoji krajem jako čarodějka. Dle skrytých věd je řetěz jeho uspokojování. Co tedy více žádáš? Je radu spouští, má Hulena nevíde hledat jej. A kdyby přes našla k němu cestu, její slabá ruka, nesejme mu její pouta. Ne, ne, ta nikdo nesejme. A klíč, který otvírá je, je v luně země. A ta ho nevydá. Však touhá myšlenka, že Maholena miluje Raduza, že chtěla by ho spasit, zachránit. Víš, zde ten nůž, já krmila ji vlastním mlékem a přece se mi ruka třese a míří, míří. Ty jsi uhodl, kam? Za příšerný tvůj je dost, jde z tebe hrůza. Jak slabý jste vy muži. Jak málo milovat i nenávidět tu míte. Chceš dítě svoje uchránit přede mnou? Už tedy zap, Raduza, a bude Maholena v bezpečnosti přede mnou. Ne, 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 neposvízím se do jeho krví. To jsem ti povolil. Dání o krok necouhnu. Proč tak dychtíš po jeho životě? Proč lépe si ji nestřežila ty? Protože našla jsem skryté vody tvého k němu smilování. Protože vím, odkud je temení. Já postřehla tvůj zamyšlený zrak, jak jednou spravil neprozřetelně jak Radus, podoben matce své. Trhl sebou, ty rád bys Niole vrátil toho syna, té ženě, kvůli níž jsem trpěla těžce, dlouho, po celé mládí. Hladný styl jsi se mnou, však v nocích, kdy já jsem hořem nespal, ty zvroucně šeptal její jméno a já jsem tě tolik milovala, prokletí! Co se s tebou děje, ženo? Tak nikdy jsi nemluvila do posud. Nech minulost té hluboké stíny, ta zapadla. Nezapadla, žije. Ta strmí jak hora přítomnosti. Ta minulost, ta značí moje mládí, ta značí zmařený můj život. Říkají, že prý zláš jsem. Už tedy, zláš jsem. Zlo je tedy můj živem, v něž je mohu žít. Jak ryba ve vodě, pták ve vzduchu, dobro, zlo. No už tedy dobře, zlá, tedy jsem. Tvá slova, tíži mě a rozrušují. Kdo říká, že jsi zlá? Ty jsi vášnivá. Ty jsi dobrý. Což nevidí, říkají to tak, což nevidí, že pouze slabý jsi a sobec. Ty povolil jsi mi, bych Raduza tam přikovala. To snad z dobroty ke mně jsi učinil. Ha, neodvracej oči a přiznej se jen. Chceš mužem celým v mých očích býti? Tedy vydej mi Raduza. Ty chceš je usmrtit? To nelze věř. Vždyť vlastně už se bouří a kdybych Raduza se zbavil násilím, tu strašná vojna nastala by pak. Splanula by celá Magura. Ne, nelze, nelze. A nepustíš-li ho a nezemře, tu zůstane Magura tichá. No je slabší než jsme my. A proto dlouho váhá, čeká, že přistoupí na vysoké výkupné. O, řekni, že se bojíš.
Já nebojím se, ale jsou vám. Oho, ta zbabělost, tuším, nazývá se moudrostí. O, moudré králi, stojím jen moudrý, tak někdy bude nazývat těli. Jen vždycky, vždycky najde licoměrné jméno. By nectnost králu skryl, za nich se stydí. Ty drážíš mě, a když s tvým slunou zdá se být i slunou. Jak pravda vždycky dráždí tajného viníka. Já pravím ti, že moudrost tom je zbavit se, Raduza. Já dále pravím ti, že hřeješ hada na prsou svých, že Mahulena zradí tebe, ne, nás tady všechny. Ty totiž netušíš, co láska ženy učinit dovede. Ty znepokojíš mě velice, ale nevěřím v tu lásku, Mahuleny. Chceš důkaz? Já důkaz podám ti. Tam přichází se svými sestrami. Však chci. Pak vydáš mi konečně, Raduza? Co chceš s ním učinit ti? Jak míníš? Zahubit jej. Znám čáry, to je úplné. Já připravila nápoj. Jež ho bleskem do stínu noci strhne. Však, už krátce mluv, dokážu-li ti vinu, zradu, dcery tvé, pak vydáš mi, královice, v ruce? Chantáš mě, do jaké propasti mě to vlečeš? Proci, ano, slabochu. Už tady buci, ne? Řekl jsi buci, bude ta, však není ticho, tam přichází se svými sestrami. Živo, prio, hledali jste nás. Vezmíme z kopce, když ti do dály. Tady krach už zdvíhá se na obzoru pásající, že hosté jedou. Však marně posud, půjdeme na věž, odtamtud je dále vidět. Co bude v domě veselo, co bude do mě smíchu? A ty, Mahuleno, ty se netěšíš? Pravda, já přeslechla, co řekla. A zamyslela se za nad čím? Inu, já zamyslela se. Ale nad čím? Bavěru, nevím už. Směšný je to tvar. Už nechte je a slyšte sami novinu, která právě došla nás. Váš otec je nad ní velmi zachmuřen, je smutný. Tak je to tedy smutná novina? Pro Magořany ano. Pro Magořany dí? Ten zajatec, ten královic, ten Radus. Co s ním? Nemrte. Náhle zemřel. Aruno, ty jsi zabila, Mahlo. Co vrávoráš, dítě? Je mrtva, ale dva dýše. A zrak má slov a nemá jak kámen. Je dost dětí, mluvila, ta její němota. Uvohé srdce dívčí, Mahuleno, je ti lépe. To zlý, zlý sen. Chceš ještě další zkoušku? Netrapi a s ním činci, co je libo. Živo, prio, jděte za svým otcem. Třeba na tu věž chcete-li. Však ty, Mahuleno, zůstaň zde. Pláčeš, jsi příliš litostivá. To když tak náhod, o smrti slyšela jsem. Už mladá jsi a smrti bojí se jako děcko. Nepláč, nepláč, vše ti volněji. Jest, věru, jest, matko, ty dobrá jsi. Tak se poléka, co záleží ti na tom královici? Však dojela jsi mě, Mahuleno. Jsem drsná, vím to, k tobě někdy tež, však věř mi, nejsem zlá. Ne, nejsi, matko, ne, nejsi. A tvoje sestry nerozumějí ti. Ty nemyslí na nic jiného, než na plesy, zpěvy, chorovody. Ty nemiluješ hluk a tvá hledá tvář by divně vnímala se mezi ostatními. Tvá bytost je jak píseň slavíka nebo drozda. Nejkrásnější v samotě. Já dovolím ti, bys dneska k hodům nepřišla. Jsi spokojená, Mahuleno? O, já pokřívám. Každé tvé slovo jako krupěj balzámu. O, dovol mi tvoje ruce no, poštelovat. Dobře. Já ku podivu dnes měká jsem.
Ten Kradovic, já nenávidím jej, však kvůli tvé hluboké soustrasti a něžnosti chci i vůči němu dneska méně krutou býti. Když v celém domě je tolik plesu a radosti, ať raduje se i ten Kralovic. S podivným úsměrem to pravíš? Jak za tata slova. Za tata slova, jak žehnal, aby ti královna Malucká. Bude mi žehnat, jinak se dozví, co učinila jsem dneska. Jak říkám, s podivným úsměvem ti říkám, to pravíš? Už vzpomněla jsem si, jak krutě nakládala jsem s tím jejím synem a proto by přišla na mysl ta pochybnost o jejím žehnání. Už není radost ve věži, je přikován na nejvyšším štítu orlí skály. Snáší pouře, deště, vichry. Ty znáš tu stezku na nejvyšší štít? Však nebojíš se, kdyby zašla tam, že by tě zadousil? Má ruce volné. Je radost dobrý, jak smavé slunce z jara, jež prožívá a zlatí celý náš svět. Jeho srdce je jak krotká holubice, jež nezná zlobu. Znám ty štíty, mnohdy jsem u nich seděla. A ptáci tam zpívali a létali tak, jak nikde jinde. Muž, tedy dobře, vejdi do mé spálny. Tam ve výklenku najdeš zlatou nádobu. Mní nápoj jest, jež léčí každou bolest. A navrací ztracený člověk uklid. Vezmi onu nádobu a zanesi na nejvyšší štít orlí skály a nalej Raduzovi, ať vidí, jak mu přeje runa královna, však nevylilní krupěj, sama neovlažuj si jiret. Vidí, milá Mahuleno, až vrátíš se, pověs mi, jak potěšilo se tvé srdce, soustrasné a něžné, jdu za tvým otcem, brzy přijdou hosté. Až s ním nebo bdím, co se to se mnou děje? Tak podivně mluvila, tak divně se tvářila. Náhle bylo mi, jako by mi někdo pevně držel srdce a svíral hrdlo. Však jedno jistě vím, že spasím je. O, radost! O, jaká radost nevýslovná! Boží silný orle, jen vlasy moje rví a ber mi dechu. Proč měl bys více slitování mít, než mají lidé? Jsi vychře jediným, teď druhým jim. Už konečné ty moje vykřiky, už všechny ptáky vyplašují z ní. Jak strašidelná jest ti příroda, když neustále v tváři hledí. Hele, hejno divokých holubů se zneslo z lesa. O, ptáci nebes, kam to letíte? Snad neznámý ten kraj, kde spravedlnost přebývá. O, věříte tam, jak zde trpím bez viny. Ach, moji rodiče, což zemřela i vaše láska. Ne. Smilování více nežije, ze světa vymizlo naprosto. A přece jedno srdce zná, jak byla krásná. Bílá jako měsíc a krotká jako pták, když oči svoje žaluplné ke mně zvedala a mě koudla a píl. Mi řekla, o, netrap se ty, moje duše, tak mi pravila. Mahuleno! Radus! On volá mne!
Tlukot mého srdce zastavuje se. O, radost nevýslovná. Je to možno, nebo je to klam? Mahuleno! Radosi, můj radosi! Jsem spoután a vzdiklován a to mě nemohu. Vše je silou trápouta. Srdce vzdělá. U nohou tvých zde, o duše moje, trestej mě, že tě tak trýznili. Kéž raději zemřu, Mahuleno, v tomhle okamžiku, než zase odejdeš. Já spásu nesu ti a volnost. Ach, neklamne, co s tebe mluví, pová útrplost a vřelé přání. Co slibuješ, jak bys to vyplnila? Hle, klíč poutvých nesu. O, já líbám je. Jen ruka moje, teď se příliš třese. Sotva udržím jej přece. Hle, teď zákuje a skřípe. Pouto padá tvé, Oli. Jdi, jdi a prchej, jdi. A nech mě zemří. Ty moje spáso, duše přemilená, ty umíráš. Já střemlav, ze skal vrhnu se. Ty šílíš radostí. Ty šílíš radostí, jak já. Hle, hle, žiju. Pojď a netrať času. Och, jak nejistý tvůj krok. O, odpust, že tě tak mučili. Ty chvěš se. Jsi bled, ty duše moje. O, neboj, však brzy síly nabudeš. Já povedu tě stezkou, kterou znám já a moje laně. Pak ukážu ti směr, kterým vydáš se. Tvé rodiče brzy uvidíš, matku svého otce. Ovšak, že na mne nikdy nezapomeneš. Nyní pojď, mám strach, že půjdou za námi. Ty nevíš, příteli, jak umí nenávidět. Nápoj dali mi. A tak sladce mluvili. A já ten jed, tvům tvým měla podat. O, krutost neslychaná, nepláč, Mahuleno. O, pravda, nemohu. Co zbylo by mi, až odejdeš? Raduze, že na mne nikdy nezapomeneš. Prci, nikdy. Nemluv mi o žádné rozluce. To slovo smyslu nemá. Já miluji tě, slyšíš? Ne, proto jen, že jsi mě zachránila. Ne, proto jen, že pro mě trpěla jsi. Já miluji tě, protože... Nuž, nevím proč, ale vím, že tě miluji. To slovo donedávna na cizí bylo. Kde se vzalo? Kde se hvězda vzala na nebi, když poprvé se rozbřeskla? Tvou drahou hlavu drží. A líbat chtěl bych jasné tvoje čelo. Já, který nikdy nelíbal než matku svou. Však ale strach mi, jaký zbrání. Nevím, jaký. Raduze, teď věru nevím, co činím. Ale náhle klid mi skanul v duši. A chce se mi, bych položila hlavu tak na tvá prsa. A na chvíli slyšela tlukot svého srdce. Oh, zde můj milý. Zde vezmi ten pucel na tvé oči a zde moje lásko, ten druhý pucel na tvé ty. Jak mocné kouzlo z tvých onertů, jsem náhle jako změněn. Už nejsem, kdo jsem byl, jsem s tebou jedno. Vše moje myšlení jen tvoje jest a jeden tluk odpojí srdce naše. To je snad, co láskou nazývají? Pověz mi, mně zdá se, že ty všechno víš. O, já jen vím, že teď šťastná jsem. Ovšak já neblahá zapomínám. Prchni, duše moje, prchni. Bez tebe šílíš? Ty chceš, bych s tebou šla? Bych s tebou pila? No, než tebe pustit, to raději chci být připován zase v té skále, nebo... Pojď mi ležet, já mě mezi havětí. Oh, s tebou
tebou žít, s tebou i zemřít. To vše jsem říci chtěla, když jsem tě líbala. O, nyní pojď, netrať mi času. Pojď. Pojdem. Co v slov tě obrátilo náhle tak? Pojď! Co hledeš a tam to hledíš, Růze? Skáza, tvoje mať! Mé tušení, můj nepokoj, můj strach mě nesklamali. Já zanechala hlučnou dvoranu, kvasa hostí, bez vrchu, bez dechu. Dostoupila jsem toho vrcholku a přišla včas, o ne? Ty jsi mě přelstila, ty krutá! Jak jsi mohla uvolnit ty neporušitelný řetěz? A přivělila si je! Opila si ho sama! Jste oba němý! Zdá se mi, že k bledým sochám mluvím, nebo k mrtvolám! Však časem přišla, ty krutá! Krutá zmije! Pojď, Mahuleno, jak z ní si mohla brát? Život, tak takového morého bahna mohl tak jasný paprsek vytrysknout. Pojď, Mahuleno, spěšme, spěšme. A myslíš, že tě pustím? Ty dlouhým utrpením zeslábl jsi a já jsem silná jako muž a nepustím tě, zadržím tě, byť to si tě tě lápili. O, prchej, prchej, duše moje, prchej! O ne! Já trávím tě! Nezměl! Což nestydíš se, že tě smete hrom? Ty prvá krutá! Kéž hromem vládnu! O, hlavně, že tě držím za... Zadržím tě, třeba ubodej mě, třeba zapni mě, hlavně, že tě držím, aby tě znovu lápili. Věř, že tě usmrtím, ty sama chceš to, tedy drž! Na duze ne, slitování se mnou mě, ne. Pomoc, věrní moji, pomoc, zde vraha vraha držím, kde jste, co otálíte? Hlas její mocně zní, jak... Uslyším dálce, ruku si jim pravdemu, dej Mahule na nůž, jsme ztraceni! Mě nemůžeš, mě nem, odkud síly bereš, zoufalství, otroci, prokletí, pomoc! Kde jste, kdo první přijde, měj tu korunu za odměnu! Teď máte vůci, tak, zde svých věrných, který dočkej se, my však spásujeme v útěku, jsou dlouhé tvoje vlasy. Díky osudu. Buď proklet, ještě nikdo, že nezadousila jsem tě i jej, což nelze, nelze ty vlasy přetrhnout. Pojď, Mahuleno, spěšme. Nemohu. Stůj mi jen nohy. Stůj, Mahuleno, já jsem tvoje matka. Ty to ruce tebe chovali. A z těchto prsů sála si svůj život. Stoj, Mahuleno, stůj. O, matko, matko. Mahuleno má, stůj, slyš slovo jediné a pak si jdi. To slovo, matko. Kletbu na tě vrhám, kletbu těžkou. Kletbu strašlivou! O, zadrž! Kletbu na tě vrhám nejmocnější, ta půjde za tebou a štvát tě bude, štvát až do smrti, jak smečka vtekli k psu mnohou laň. Proklínám tě nebe, proklínám tě zemi! Kletba je silná jak vichr, oheň. Mou kletbu nepřemůže ani osud. Má kletba je silná jak slovo čarodějné, děsuplodné, jež trhá hvězdy z nebe. Nermuče, Mahuleno, pojď
hodnější než nenávist, to uvidíš. Ach, klesám. Nemohu. Ať srdce tvoje, Mahuléno, všechna muka pozná a duše tvoje všechnu úzkost. Když žiješ v něm a on v tobě, nož tedy, já lásku vaši proklínám. Zapomene radu z tebe, ať zná tě. Buď moc cizí, jako cizí si teď mě. Ať strádáš tak, ať touhou zmíráš, že srdce tvoje těžké jako kámen. Jedinou jen touhu bude mi, by propadlo se v takové zapomnění. Žal, buď tvým chlebem, tvým živlem, jediným. Pojď, Mahuléno, pojď. Hermuce, říkám, je láska silnější než nenávist, to uvidíš. Ne, svůj omyl poznáš, Raduze. Ne, menší bude tvoje utrpení, byť bolestnou ti bude záhadou. Jakmile jiné ženy celující rep se dotkne tváře v tle, v ten okamžik veře moje kleba počátek. Ty zapomeneš mi a znát nebudeš svoji Mahuléno. A rána, kterou chápat nebudeš, ti bude krvácet v srdci. Má kleba je silná jako Tatry. Ty slyšela jsi, matko země naše, ty slyšela jsi, tvé zatření jsem ucítila. Tak jak tě líbám, matko země, ty se mnou slitování měj. Ty jsi matka plná něhy pro své děti. Ty slyšela skladbu. Teď slyšíš můj pláč. Pojď, Mahuléno, pojď. Ne, Klenba, Klenba, Klenba. Jak se chvíleš, duše moje. Oběda. Za ní, za ní mi Klenba moje zara. Zdá se mi,
že bych si přála, aby ty lesy hluboké, jemiž jsme bloudili po tři dny, nás ještě kryly mlhkým šerem sí. My byli tam tak sami a sami, a když ruce tvoje objala má ramena, tu cítila jsem, že pro mne není nebezpečí na široširém světě. Neb úsměv tvůj mi pravil, že ty chráníš mě. Teď ale nebezpečí všecko minulo. Proč leží na tvém čele s tím zamyšlením? Proč nezáříš radosti, jak sluná moje niva? Tvůj kraj sluný je. Tvůj kraj. Jenž cizinkou však měm jsem. No co jen takový mé srdce zarmucuje? Ty cizinkou, kde doma já? Hraduze, odpust mi, ty moje duši. Ty jsi pro mě vším. Ty s bratrem, mým otcem, mou matkou. Prostě vším. Ty jsi mým domovem. Jenž vyvržena jsem byla zlu na lásky vší. Ty jsi mým dechem, mou láskou. Bez tebe jsem jak ten kámen. Něma, mrtva, ochradu ze, chmura oné strašné kladby. Tak lepa v minulosti náleží a zapadla do šera lesů tatranských. O, nemluv tak, já zrodila se tam. Ty dovedeš tež krutý mít? Promiň, promiň, já žehnám jim, ty jsi vyšla světlá z nich. Však zapuď nyní chmury veškeré. Už odpočinu vás? Mě domov mocně vábí. Pojď, Mahuleno, půjdem domů. Slyšíš? Domů, slovo přesladké. Ach, přesladké slovo, jaké to ve mně budí obavy. Teď vidím matku tvou, tvého otce, jak tě vítají a objímají. A pláčou štěstím, že tě našli zas. A pak kladou otázku tak bolestnou. Kdo je ta cizí dívka? A já jen kledbu přináším. Ty rozvíváš mi srdce, Mahuleno. Ty milíš se. Vždyť milovat tě budou draze, draze moji rodiče. Vždyť si navracíš jim jediné dítě jejich. A jak štědře si mě obdařila. Ty volnost ztracenou jsi mi vrátila a život zachránila. Raduze můj, já líbám tvoje oči. Oči holubičí. Ty nesou světlo chmurnou duši mou. Ty na mne hledíš jak jasné nebe. A však rodiče tví, tak na mne hledět nebudou. A jak oči pozvednu, já hambou jenu. Ty na mne ovaluješ hroznou tíž, Mahuleno. Co s nyní pravila mi nenapadlo nikdy. Však ale kdyby to možné bylo a stalo se, co nyní říkáš, už nemiloval bych svoje rodiče. O, nemluv tak. Tak já ukrádám jim tedy tvoje srdce. O, já pošetila, já půjdu s tebou, jak jsi chtěl. Už se ničeho nebojím, neobávám, už neváhám. Ne, Mahuleno, ne, ty nesmíš vejít v dům náš jako host, kterého nikdo nečekal. Ne, před tebou půjdu tam a povím všem, co jsi pro mě vykonala a snášila. A přijdou se mnou pro tebe můj otec, matka, celý dům a klanit ti se budou před tebou. Ne, ty odcházet. Ty opustit mě zde? O, zůstaň, když odejdeš, zapomeneš mě. To ranilo mě, Mahuleno. To zní jak výčitka. Tak slabá zdá se ti má láska, že uhasnout by mohla za krátkou hodinu? O, nesmyslně mluvím. To moje rty pouze pronesly ta slova. Mé srdce o tom neví. Ale teď zdá se mi, tvůj zrak je temnější. Snad láska tvá ke mně umírá. Zde odpověď. Je milování moje chladné? O, buď schovývavý se mnou. Teď půjdu s tebou, jak jsi chtěl. Ničeho se neobávám. Nebojím. Pojď. Ne, já půjdu sám. A chci, by se mnou přišli sem tě přivítat. O, proč jsem te obavit své mysli budila? Inu, jdi tedy. Sluší mi, bych tu zůstala. Jsem tvá. A tak mi sluší, bych činila, co kážeš. To volí, Mahuleno. To,
To zní jak výčitka. Och, tedy ti odpust, je. Já zůstanu. Však nezapomeň na tu kletbu. To věčně děsí tě. Oh, jak příšerná to hudba. Strašidelná. Co děje se? Ty zbledl jsi, ty duše moje. Bledý jsi, jak ten kámen. Jak kámen bledý jsi. Jak mě, ta skala. Mě jí má cos jak hrozné tušení. To zvuky smuteční jsou. Tak hlaholí, když velké neštěstí se stane v domě královském. Och. Už vidím je. Jdou sem ti muži. Teď stojí. Poznávám je. A toť radovit. To tě radovit. Kdokoliv na blízku, ať slyší moji truchlou zvěst, již nesu já a mnozí jiní, od hory k hoře, od výsky k výsce, až k nejzaším Magury končinám. Já volám do všech úhlů světa, plačte, Magužané, váš dobrý král je mrtev. Mrtev je váš král. O, promluv, Raduze, o, promluv. Ten němý žal tě udusí. Jak kámen, bledý jsi, jak kámen. Můj otec, můj otec. O, žal, Raduze, žal. Jdi domů, jdi, pro matku tvou, jaká to útěcha. Už nikdy, Mauleno, neslyšet slova z těch úst. Tvíže hnající ruce chladný jsou a zraky zavřené na věku. Ach, matko, matko, jak tvoje srdce mi krvácí. Oni jdi a netrať času. V náručí jí spěchej. Však nejprve ty slzy tvoje zulíbám. Jdi, pojď se mnou, Mauleno, pojď se mnou. Ne, nemohu. Já zůstat musím zde. Tvá matka volá. Utěchuj dnes. Náš král je mrtev. Mrtev je náš král. Však počkej ještě chvíli. Je mrtev král. Je mrtev. Tak zčista jasna unebil ten roh. Vždyť ani nestonal. Tak zdálo se. Však zárůtek osina zžíral jej, jak plamen olejlem. Co s námi bude? Změna každá nosí v klíně nebezpečí. Už nejste to nebezpečí. Je zárůtek, host nevybíral. On všude vejde. I u lože krále si dá, jako už je brá. Ale smrt nás všechny srovná. Nízké, vysoké a spravedlivě v zem klade nás Bůh po boku. Těm blaze tam pod mor. Však ti, co zůstali. Je vdovou královna. Je smutno vdovou být, jak v zámku, tak i v chaloupce. Je nyní osiřelá naprosto. Ní syn, ní manžel s ní. Co žena ve světě bez podpory, kde hrubá sila vládne jen a bez práví. My přišli plakat s ní, neblahá. Tiše, doba přichází. Jak posud krásná je v smutku, ale jak bledá je. Krok její nejistý, hle, oslou podpírá sebe. Ubohá, teď hlavou hnula. Tiše. Němý posud byl můj žal a skrývala jsem stínu nejhlubší. Zde v starém domě vašich králů velebných svůj smutek vdoví, smutek matky oloupené osina.
Vy ale přišli jste mísit své slzy s pláčem mým. A proto vyšla jsem vám tedy vstříc. Svým zlatou zanechala jsem, abych zde na zem uprostřed vás usedla a setřásla tak těžkou němotu a v žalování s vámi propukla. Prach z cesty sypala si na hlavu neblahou. Ženo, truchlíci nad smrtí manžela a matko, toužící po synu ztraceném, svému srdci ulev a zvolej třikrát žál. Ach, žál, žál, běda, žál. O, bolest moje, nebuď němou více. A volej běda v celý širý svět. O, lidé, lidé, se mnou plač a truchli. Běda, žál, běda. Svá prsa bil, slepá slzami. Už nehledám zářivého oka dne, když světlo duše moje všecko uhaslo. Můj koti běda, proč zde nechal sně? Můj synu, proč odešel si ode mě? Jsi také v stínu navý, hluchý a němý pro moje výkřiky jako otec tvůj. Jsi také bledý jako ten v domě, jenž leží na marách a donedávna býval člověkem a teď už je jen přízrakem. O, běda, běda, běda mě! Už narovnaná trčí hranice a hladový už oheň lakotný pozbyt si toho, jenž kdysi králem nazýval se a pánem mnohých osudů. Oheň šlehá po mrtvé muži a nenechá nic, než popel po mém blahu. Popel mrtvý, smutný, k ničemu, jak to moje srdce zde. Dej pozor, ženo, vy v rouhání se neproměnil tvůj opravdový stes. Je oheň svatý, popel lidský, posvátný. Je snadno tomu napomínati, jež divá bolest nebičuje do krve. Vy ztratili jste krále pouze, já však vše. Teď z páry za tělami srdce znova zoufalost. Uslyším do mě kroky příšerné, hlas tlumený těch, jež máry zvedají a nesou tělo na pospas plamenů. Již nezvu vás, byste žální běda volali. Teď mlčeti nám z úcky hest. Kráčet za rakví, sebrat pak popel, nasypat vysokou mohylu, to vše činiti nám jest. A na sebe, zapomínajíce se úplně, pak teprve znova klesnu do své živé bídy a mrtvé nicoty. My s tebou půjdem, ženo nešťastná. Nech tvoje slzy kanou v tichosti. Je sudba člověka, by zde vše zanechal a na hruď matky země vrátil se. Je moudré podrobit se osudu. Tak tiše, v míru, jak v jesení strom padne bez lesu. I slunce zapadává. Může tedy člověk žít i věčně? V tvých prostých slovech pravda je. Už skláním hlavu tiše. Před věčným, od počátku věci nezměnitelným pořádkem. Matko! Matko! Slyš! Proč srdce moje tak bouřně zatlouklo nevčasnou radostí? Na samém prahu za ním neboštík. Byl hlas to mého syna, nebo jenom klam, jenž rozplyne se. A ještě hroznější mi připomene syrobu. Matko! Matko! Stíne! Ty hlásíš mi, že Radus nežije. Co blouzníš? Toť on, tvůj syn, je živ. Vítej, krále! Vítej! Lidé!
moje, jsem Radus, tvůj syn, jsem živ a blažen, neboť obývám tvá drahá kolena, jež dětství sladké kolébala mne. Schyl se ke mně, nepoznáváš mě? Jsem zachráněn. O blaho nevýslovné, Raduse, ty živ, ty Radus, neumíš. Ne, matko moje, dražší mi na duši, ne, nelíbej mne. Nediv se mým slovům, ale povím ti. Rozumím, můj drahý Raduse. Tam v domě leží mrtvý otec tvůj. Ty bráníš se té divé radosti mých polibků. Ty nechceš radost mít i nejsvětější v truchlivý tak těžký okamžik. Ale mé srdce odolat nemohlo. A zajásala jsem radosti, že tě opět vidím. Ale nedokázala jsem uvážit, zda větší býti má radost shledání či smutek nad ztrátou. Ty ale zvážil si a zazdálo se ti, že větší ztrátu utrpěl, než radost matku opět vidět. Ale tvůj otec, kdyby to věděl, byl by určitě spokojen. Ale srdce moje reptá poněkud. Nuž proto nezazlívej pošetilým slzámi. Jež zadržet nedovedu, o nedovedu. Matko, ne, mýlíš se, mé srdce není chladné. Neuvažoval jsem, jak si domníváš, ale vše povím ti. O, Raduse, teď ani slova více, již tvého otce ponesou k hranici. O, černá, temná, hrozná hodino, bych ještě zlíbal jeho tvář a ruku. Oče, oče můj! Rozum se a slzník nezdržuj. Můj oče, srdci své ruce, já stráda slyším. Je mi jako myslím měvu odpovzem. Já tady je půda pode mnou se kolépa. Běda, jde jak by umírá. Radus, chceš zemřít tak náhle jako otec tvůj a nechat mě v té čiré syrobě. Co na mě hledíš, jako bys mě vůbec neznal? Raduse, jsem přece tvoje matka a se smrti rvala bych se zlou. Běda, matko, uražíš mě. Co znamená ten výkřik zoufalý a ještě zoufalejší posunek? Proč se chytáš tak malomocně za čelo a tváříš se tak mátožně a nezemsky? Pro boha, dítě, mluv, co s tebou děje se? Já nevím, zde v hlavě strašná bolest zachvátila mě a bylo mi, jako by struna praskla. Zde v srdci, v samém srdci a cítím smutek jaký neurčitý. Proč, pápa, měťka více? Pro otce pláčeš? Ano, však co si jiného mi žene teď pálčivě slzy do očí. Jsi celý změněn, výraz tváře tvé mi cizí jest. Proč cvikl jsi tak divoce a proč mě odpudil? Já tebe odpudit? Ne, matko drahá, mýlíš se. Útěchu retu tvý hledám žíznivě. Snad měl jsem záchvat horečných myšlenek, jež někdy velká bolest působí. Co dělo se, já nevím. Však jedno jasné je mi, že zde leží můj otec a že moje srdce krvácí. Ty Raduse, buď mi teď jedinou podporou na truchlivé té pouti teď. Opuste mě! O milosrdně, puste mě! Kde je dům? Kde Radus je? Kde je váš královec? O, tam už vidím jej. A strachu konec je. Zpět pošetila, co to počínáš si, jak smyslu zbavil? Kam tlačíš se? O, nehleďte na mě hrozivě a zle. Chci k němu jen. Mě úzko v lese bylo tam. Tak běžela jsem za ním. Ještě ti vidíte, sotva dechu mám. Tvá mluva zní nám poněkud cize, však co si jak tačíš svého lahodí nám v hlasu tvém.
nám líto tebe jest, tak poblouzněně hledíš. Rozuměj a tiše stůj. Ne, ne, puste mě, chci k němu jen. Vy krutí jste a nepustíte-li mě hned, tak se všemi se vzal vás dám. Hraduze, Hraduze, slyš, brání mi bych k tobě vrhla se v své úzkosti. Kdo ruší ticho posvátné té hodiny? To ti jeho matka, zajisté. Je hrdá, zdá se mi. Děvo, dej pozor, ať nevznítíš hněv těch, kteří tak mocní jsou. Ach, Hraduze, můj odpust, teď teprve ty máry vidím. Já půjdu též pohřbem s vámi a budu tichá, němá a pokorná před tvou pyšnou matkou. Kdo je ta dívka? A co chce? Krev ve mně stydne. Ty se tážeš a na mě cizé hledět dovedeš, rci. Tyže neznáš mě? Já tebe znát? A odkud? Mýlíš se. Zem boří se a hroutí se nebesa. A nikdo ruku mi nepodává, abych neklesla. Ty zapomněl jsi. Ty zapomněl jsi na naše loučení. To tklivé loučení, jak plakala i sama zem. Ty odešel jsi. A náhle bylo mi, jako by mi tvé srdce někdo bral. Tu běžela jsem za tebou, lenkou, slepá, hluchá, strachem šílená. A teď jsem zde. Slyšíš, já jsem zde. Při všem, co je mi svaté na světě. Při matce tvé. I při tomto mrtvém. Při slunci zemi tebe proklínám. O, znej mě, slyšíš. Hned odvlečeš. Ty žalem. Jak si právě mluvit se tak opovažuje. A ty se tážeš, královno, o, taž se jeho, a ti povím, ktože ho zachránil, kdo vyvedl z otroctví. A nehleď na mě opovržlivě, já jsem též z rodu královského, že šat mu je rozedrán, za to může ten les, ta divá, ta je úplná tmáň, jež vedle jsem jej. Tam najdeš stopy krvavé po ostrém kamení. Ty vedou zpět tomu tvému pyšnému domu, kde jsem zanechala ho, neb jsem jej milovala více než svou matku, svého otce. Hraduze můj, moje milování věrné jest. Jsem posud tak, jak v Tatrách byla. Tam vedle studánek. Ty neodpovídáš? O, raději vytaz nůž a usmrť mě! Můj synu, slyšel jsi, tedy odpověz. Mě líto jí, jak trpící je její tvář a jak pomateně blouzní. Já neznám ji, já nikdy neviděl ji, ale myslím, že ubohá šílí. Oj, já šílím! Já zajisté šílím, což je možné, co by mému zraku zdálo nebo sluchu. Ticho. Tak hledět, tak radost nemůže, což by můj hlas srdcem nevnikl. Hoznej mě, duše milá, pojď. Co to? Ach, matko, hrozná bolest. A mlha v hlavě, zbav mě horečky. Ty blednej smrtelně, můj synu ubohý. Teď už vím, co dávno věděla jsem. O, nelíbej ho. Slyšíš? Nelíbej ho. Já pouze líbat jej smím. Každé tvé políbení novým prokletím. Každé tvé celování nová kletba jest. Ta tvář patří mne. A ty rty, pouze rtým. Odstup ode mě, odstup! O, neslýchaná posud, nestoudnost! Za tebe drzá, zahdívám se já! Hned odvlečte jí zpět! O, Hraduze! Hraduze, co trpím pro tebe!
šílený. A pojďme k hranici. A ponořme se v modlitby. Ach, teď co padá můj svět? Ach, radu se. Ach. Odejdi, než vrátí se. Je nebezpečno mocné rozhněva. Ty jsi mnoho trpěla, to bytno je. Pojď s námi, ty cizí jsi. Nemám mě matky. Cestu, jak tobě ukážu. Nemám mě matky, ni sester, ni domova. Jsem jak ten kámen, který leží zde. Pojď s námi, na den dva ti krovu popřejem. Pak hlavu potřásáš, co můžem pro tebe učinit? Mě nechat ležet sam. Tak. Už nech mě jí, snad zem zhladí krev. Přijde za námi, pojďme za pohřbem. Sama ve mně mrtvo soumrak chlad. Je možné, že to vše stalo se mně. Nemám mě matky, ni sester, ni domova. Jsem jak ten kámen. Mé srdce uniká. Kdože mi to vlastně zemřel? Ach, ano. Láska moje. Ty matko země. Ty zůstala jsi jediná. Po tobě šlapou. A ty stejnou láskou uchováš nás. Odej mi to, co dáváš stromu a svým rostlinám. Či snad plníš pouze kletby zlé. O matko, slitování se mnou měj. Och, sama ve mně mrtvo soumrak hlad. Teď najednou divně se vydělám divnám hlad. Už vše jen vidím tím šedým soumrakem. Kde srdce posud louku. Och, to slovo jediné. Radost!
by mi chtělo. Nevím, proč a kam. Má touha jako moje větve. Pne se věčně do dálky. Tam ale k tomu domu toužím především. A tak mé srdce stále bolí. A bolí. A kape z něho krev. Jsou ptáci sladcího stáří. Na ruce moje stuhlé sedají a zpívají, snad aby mě konejšili. Kdyby ten květ krvavý a to srdce tak stále nevolalo mě. Ach, jak zhluboka ta matka země dýše. Proč ale matka zem drží mě tak pevně tak? Já myslela, když vítr zalomcoval mě, že ruce moje zláme. On však pouze listy odervá. Ty listy zvadlé, které padaly jak moje slzy. A pak napad smích a přišla dýmota. A zasky ptáci. A vše se měnilo. A ta matka země tak dýše. A to moje srdce. To srdce květ krvavý. Ach, to bolí. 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 Oh. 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 Je pět, měl být veselý, ale podobá se pláči. Nedivím. Vždyť sám vzduch toho domu je jak zmírající jeseň, plaší radost, jak smuteční to rouko, jež ponesu až do konce, jak teď svůj zhárnutek. Královno, nepodávej se tak svému šalu. Což mohu jinak, celý rok to trvá, stále stejně, celý rok už moje muka trvá. Počátku myslila jsem, že to žal nad ztrátou svého otce, co raduze trápí, zničuje a zamlžuje jeho jindy jasný rozum. Ale teď je zřejmé, že čaru jakému si podléhá. Nač strojím hody, pořádám chorovody a zpěvy. Viděl jsi, jak zase smutný byl celý ten dlouhý kvas. A mezi jejich zpěvem hledala jsem jeho pohled, pátrajíc, jak píseň na něj účinkuje. Ale místo jeho bylo prázdné. Kam odešel? A uvidí, že zase půjde k tomu stromu. Zázračně zde vyrostlému včas pohřbu mého muže. Čím vábí jej tak neslíkaně mocně tajuplný tento strom? O čaru mluvíš, paní. A myslím, že se nemýlí. Ten strom zde není jako jiný strom. Náhlý jeho zrůst je záhadný, jak celé jeho bytí. Stále, když na ně pohlédnu, spouzí ve mně obraz zahalené ženy, truchlící a čekající na někoho, kdo stále nepřichází. A pohlédnu-li na něj zblízka, zdá se mi, že touží zoufale napřáhnout svoje větve do oken síně, kde radost tak divně sní. A na mysl mi tedy přišlo, že duše oné dívky záhadné z tom stromě, o níž jsem slyšel po návratu cesty truchlivé, hlásali královu smrt. O šílené té dívce mluvíš, jež při pohřbu tak pohoršila mě. Hned druhý den jsem ji všude hledat dala, ale zmizela tak náhle a podivně. Jak náhle podivně zjevil se ten strom. Tež podezření já už cítila, když vyslovil si teď. Oh, kdybych jen věděla, že nemýlím se, že v skutku čar v tom stromě a dokonce snad celá její duše vlastní rukou skácela bych jej. Neboť to zřejmě vím, že všechno moje neštěstí pochází z té proklaté země, kde radost upěl v okove. Ta dívka
přišla za ním odtamtud a s ní všechno zlo, jež nyní snášet musí. Dej pozor, abys nekřivdila jí. Vždyť nejevila žádnou nenávist, jak pravila sama. Naopak o lásce mluvila, v pláči, zoufale. To vše je záhadou, vše hádankou, ale to vím a každý to určitě tuší, že Stronter je účasten v pomatení mého syna. Proč tedy bych měla déle váhat? Dám jej porazit. O, nepřenáhli se, královno. Tož ví, jaký by z toho byly následky. Radus tak vroucně ten strom miluje. A všechen lid ho má za posvátný. Sám nejkrásnějším květím věnčí jej. Snad právě chodí za hradou, aby květry natrhal, jimiž by jej zdobil. Jsi také čarem zmámen. O, jak nenávidím jej ten strom. Už věru, zdá se, že nejsem ani paní ve vlastním domě a ani více matkou syna svého. Lid více úcty k tomu dřevu má. A syn můj, ten lne k němu láskou až modlo služno. A pro ten strom zapomíná na mě. Když držuji jej v domě, mluvím s ním a hladím jeho vlasy. Tu radovide z bolesti zjišťuji, že je tak roztržit, že nevidí a neslyší mě. A slídí jen po stínu toho stromu, jenž jako temný had se lichotivě plíží k jeho nohám. A když sluncem přelétne mrak a zastíní ten strom, tu radu vzdychne. O, vzdychne. A k Radovide poradně konečně, jak zbavit se toho prokletí. Ožihim, tady v křoví leží velká těžká sekira, číhá tu jaká, chceš ji vidět? Jak se blízká ve svitu měsíční, jako by se smála na svou práci těšit se. O, zadrž má královno, náhle jaký strach mě zachvacuje, jako předtucha. Tiše, ale Radus bloudí za hradou. Má plnou náruč květu, jako ve znákoň. Ustupme dál a pozorujme ho. Živá holubice sedí na mohyle a žaluje. Té mohyle je její štěstí pochován. A též ke mně bílá, zdá se, že znášela se holubice. Dívka jaká stála v poušti a vodu s prahlým rdům jim podávala a já ji zardousil. A nikde pokoje a nikde klidu. Jen zde. Zde je tomu trudu úleva. Zde jedině je klidný spánek možný. Ty šeptající, drahý strome, konejši mě zás. Hele, vonou nesu tobě oběry. Tam v domě smutno tak a pusto, však u tebe je blaze. Ty zadumaný strome plný něhy, neboť vím, že pouze něhou třeseš se a ne strachem jako lidé. O, přej mi, bych hlavu ubohou svou mohl opřít o tvůj štíhlý kmen a šeptej. Nebo vidím, mluví s rozumem nebo v horečkách. Radovide, pusně, abych se přesvědčila. Stůnuj, má paní, a přej mu úlevy. Vždyť vidíš, že tiše jako dítě spočívá. Proč o má prsa nepotvírá hlavu tak? Teď potom toužím slzám bolesti. Ale jak to svět je, jak ten strom se zakvěl. Mně jest, jako by se něco dítě mělo. Pozorujme tedy tiše. Celá má bytost silněji se zakvívá a bolest moje se mísí sladkost nevýslovna. Toť on, no toť on, po něm vždy to
toužím žízním prahnout. A paměti jsem jasný. Už zase vím, čí jsem a jak se jmenuji. To radost u nohou mých leží. Tak jak lese, tak dávno, tak dávno. No toť on, toť on. To všechny hvězdy nebe splyšely mi k nohám. Nad ním se skláně. Och, jaká to blaženost. Ach, kéž mi uslyšel můj hlas. Lásku, láskou propěli. Ale to není dáno mi. Tu duch můj může mluvit k jeho duchu. Ale když probudí se, hned zapomene, co se mu snilo. Šum tohoto stromu hrůzou plní. Mně zdá se, jako bych lidský hlas slyšela v tom šelestu. Má ruka jí má mimo těk sekiru, radovide pustě, já překazím ten čar. Ne, má královno, pro lásku svoji k Raduzovi stůj, co šeptá mi, že by se jej usmrtila. Hleď na tu jeho tvář bledou osvětlenou lunou, teď co si jako úsměv bloudí mu kolem úst. Úsměv tak snivý a plný štěstí. O hvězdo, hvězdo moje utěšená, tělesného pouta zbaven, Raduze můj sladký, drahý, schopen si slyšet můj hlas a rozumět tě, co duše, moji šeptá duši tvé. Cítíš nesná krosu na své čelo padá, to moje, moje slzy plné něhy jsou. O Raduze, hvězdo moje utěšená, jsem tvoje Mahulena, Mahulena, tvoje Mahulena. O, sladké jméno jako šelest stromu, tak přece vrátilo se s mou chabou paměť. Teď všechno, všechno vím, na štítu stojím hory a ty přicházíš, má spáso. O, zadržím tě, už nikdy, nikdy neunikneš mi svou chorou pamětí. Utěš se, má hvězdo přemilená, utěš se a slyš. Já spásu tobě možná nesu, ale jsem teď více rostlinou, než tvorem lidským. Mám však vidiny. A slyším hlasy, jež lidské ucho nikde neslyšá. Raduze, teď vím, co matka klnoucí nám zamlčela. Teď vím, že paměť tvoji může zhojit. Moje krev, slyšíš? Moje krev. Jak ráda bych ti vylila všechnu proklou spásu. Raduze, jsem však stůla, jak ten kámen. O, zraň mě, zraň, zraň mě, Raduze můj. O, strašná slova, Mahuleno. Aj. Sny plný hrůzy, krev, krev její, koho to jméno? Uhaslo zase, jak jiskra, kterou zašlápneš. Zde za tím čele byla myšlenka. Uletěla zas a všude pusto a prázdno. Můj synu Raduze, co trápí tě a děsí? O, netrap se má duše, má hvězdo utěšená. Hvězdo utěšená? Matko, ta slova slyšel jsem. Ta slova, matko, kde slyšel jsem je? Ty chvěješ se jak list, ta slova prostá jsou a mnohokrát si slyšet mohl je. Vždyť i já sama jsem ti je někdy pravila, když byl jsi ještě dítětem a nějaký ten dětský žal tě zarmucoval. Ne, ne, o, paměť moje, paměť, matko, pomáhej mi přece, já chci,
chci a musím si vzpomenout. To jméno řekněte mi, vy to víte, ale trápit chcete mě, ty matko Tvrdási a ty Radovide tež. O můj královici. Tak synu můj mi křivdit, vždyť mruhá hynu vidouc tak tě trpěti. Krev svého srdce bych za to dala, kdybych tě zhojit mohla. Oběda mě. Promiň, promiň, matko. Co mluvil jsem? Já nevím. O krvi mluvila a spasení? Už vím. Tak šeptal, též ten strom. Krev? Chce moji krev? O, David! Ty blouzníš, královici. To nelze snášet, to nelze přetrpět. Raduze, prosím tě, pojď domů, pojď odtud. Proklet buď ten strom. Matko, matko, neproklínej. Už ne, ne, neproklínám, ale pojď prosím tě domů. Tam je zpěv a hodování. Tam doma smutno tak a teskno. Však u toho stromu je kurva. Jdi, matko, jdi domů a nech mě zde. Bez tebe nepůjdu, můj Raduze. Můj žal je jako kámen. Ten také tíhne k zemi. A já si taky na zem sednu. O Radovide, povídej mi o dávných slzách a utrpeních lidí. Snad soustrasti nad nimi zapláču a zapomenu na své vlastní žaly. Má dobrá, dobrá matko, co bolí tě? A proč jsi smutná? Radovide, slyšíš, on táže se. Je jako dítě, prostý, kropký a tichý. Polož hlavu na mě, můj Radus. Jsi klidnější. Tak bývali jsme spolu často pohromadě na zahradě. Když byl jsi ještě dítětem a já ti vyprávěla své pohádky a zpívala dávné písně. To krásné byly doby, matko drahá. Ty posud žijou zde, v mé paměti. Radovide, pojď blíž, příteli. O můj Raduze, dej mi ruku, tak, tak. Povídat pohádky. Ach, to je milé. Ale teď já vám budu povídat. Ne pohádky, ne, ne. Co z jiného? A snad vzpomenu si tak pomalu kus pokuse na vše. Ne, raději o tom mlč, můj Radus. Vždyť stokrát už jsi začal a vím, jak to končí. Vždycky v zoufalství, kež raději nežiju. Nech mluvit mi, paní, odpor dráždí jej. Snad podaří se přece. Ty doufat ještě umíš. O, jak ti závidím. Nuž, matko, posloucháš? Ano, dítě, ano. A ty, Radovide, tež? Víš, tam v lese za naší hranicí, tam našli jsme se u té studánky, kde spal jsem ráno za zory. O, matko, jak mi volno. Teď na vše vzpomínám. My žertovali, zdá se, s Radovidem a ještě s někým. Ještě s někým. Byl to dřevorubec, člověk jež rád se měl odprvního pohledu. A pak zajali mne a krutě uvrhli do věže. Však ne, ne, než tam mě vedli bylo ještě něco. Zjev jakýs světlý osedlý Mikulář. Co bylo to? Má paměť kalí se. Ty později si vzpomeneš. Nehlej tak smutně a zmateně a dál vypravuj. Radovide, jak to snáš. To vě, že tě uvrhli. Vyhnuj, královici. Tam byla tma. A dlouho jsem tam ležel. Však ale, jaký jsi... Paprsek mě navštěvoval. Jaký byl to paprsek?
nemohu si vzpomenout. Matko, mě bolí zde. Ulož ruku na mé čelo. Ta. Nech synu nyní vzpomínek. Ty přišel si a vrátil si mi život. Jsi jediná má útěcha, má duše. Na štítu skály pak mě přikovaly a tam jsem zšílel. Má duše vlastní uniká mi, chci lapit. Teď unikla. Vy všichni mučíte mě, já nechci být, nechci žít. A vy mě držíte a trápíte. Ach, mé srdce umučené, raději pokni. O, radu se ty dítě přeukrutné. Matko, jsem bídný tvor, jsem vím to, jsem šílený. Jsi chorý jen, však uzdravíš se. O, netrap se má duše, má hvězdo utěšená. Teď mluví zase, jak ten strom mi šeptá. Teď už vím to, ta slova slyšel jsem. Ten strom. Co mě raduze? Ten strom je zdrojem vší tvé choroby. Zlou divnou má nad tebou moc. Zlý duch je v něm a vím, kdo jej poslal. To runa byla, nenávidí mě. A když ty si jejímu jařmu unikl, tak ta zlá kouzelnice poslala jakousi divnou sílu nesvatou, by zhubila tě. Ale já vyhojím tě, spasím tě i sebe a vím jak. Je runa mrtvá. Dnes ráno přišlo poselství do zámku, ale já nechtěla mluvit o smrti mezi hodem. Je runa mrtvá, tak tam je její čaromoc a zlý ten duch, jenž nám sem poslala, ten odstoupí, až porazím ten strom. Tak budeš uzdraven. Věra tomu, kdo na ten strom vysák, je dražší mi než život můj a chránit budu jej, uvidíš. Toť. Věru více, než snášet dovedu. Nož tedy věz, že nenávidím prokletý ten strom, jenž lásku tvou mi bere úctu povinnou. Svouz ten strom před tvýma skácím očima, svou silou tvou chorobu překonám. Když měhou svou jsem cíle nedošla, ty raduze na mysli naprosto dítě jako dítě, a proto nutno jednat za tebe. Hradovide, pozvedni sekiru a čin, co káže ti. Buď mírná, paní, a vášeň svůj kroj. A jednej s rozvahou. Čas minul, Hradovide, smírný chrap. Mě zoufalost přivedla k povinnosti zpět. Ať třeba radost nenávidí mě, jen když jej zhojím. Radovide, čin, co jsem ti kázala. Ni kroku neučiníš, velí král. Jsi králem, pane. Já však tvoje máš. A ne-li v království, jsem v domě první já. A sluší se činit ti, co velím já. Chceš převracet ti dávný otců řád? Je dítě víc než matka? Před tebou, matko. Hla ukloní, ale strom ten chránit budu vlastním životem. A vlastní život raději dám, bych zabránila i v tom. Radovine, čin, co jsem kázala. Já v cestu však se stavím. A běda tomu, kdo nepřátelsky se stromu přiblíží. Pak tedy běda mě, tvé matce. Nuž vidím, věru nemáš zbraň, zde moje dýka, vezmi. Jak jinak mi chceš zabraňovat přístupu k tomu stromu? Matko, ukrutná ta slova z ústiní jít nikdy neměla. Tedy postup. Nemohu. Pust mě, Raduze, ten strom ti saje duši, mozek i srdce a proto zhyne. Matko, stůj! Dobro, zlý. Vzdech? Jaký to vzdech prošel mou útrobou? O, bij, ale srdce neraň moje. Úžasa krvácí, i bez tvých rán. Lidský hlas se ozval, její má strach a lítost mimo děk.
mě, teď z kmene tryská krev, co znamená to. Bledá luno, mluv tam na nebi, ty mnoho víš, my lidé bloudíme. Posvátný můj strom má útěcha, krev z tebe tryskla, na mé čelo roni, propal je, ať zhyne žalem tím. O, Radouze, Radouze, má krev tě zhojila, ta tam je kletba. Mahuleno, teď tu jméno znám a s jménem tím paměť se vyvrací. Podivná jako obestřená čarem snů. Toť ona, jež mi v Tatrách pouta sněla a k tobě, matko, mě vedla zpět. Hleď na ní, na mou holubici bílou. Mahuleno, ty honkujá. Krváci. Krev na tvém rouše a na rameně. Oběda mě, to moje ruka spákala, já zabila ji. Mahuleno, Mahuleno, oči otvírá. A úsměv její září. Och, slovo přesladké, má rána není tak hluboká. Jak teď bych mohla zemřít, když jsem tvá? Ty odpouští, o radu se za mě pros. O matko, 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 ty velebná. Moje matka mi klnula, ty ženej. O, drahá, sladká Mahulena. Pojď, matko, domů, ať odpočine Mahulena. Jsem znala mnohých let, rána její brzy za celý svůj. Mahuleno, opři se o mne. Ne o mě raději, položila mu na mé srdce. O, lásku tvoji budem s matkou zápolit. O, matko, Radouze, což je tak velké štěstí vůbec možné. O, budou poslední mnohá pokolení si vyprávět o jejich věrném milování. Toť jako v pohádce, jak šťastní byli Radus a Mahulena.
budou tady pojané a uvidíte nádherné provedení staročeskou skladbu v krojích. Tak dobří přátelé!